Ze všech velikonočních tradic mám nejradši tu pondělní kecání o lize. Pavel Šťastný, Bartoloměj Černík, na dálku se připojí Michal Kvasnica, Liga na ruby. Čau, borci. Čau. Ahoj. Tahle liga na rubě je docela speciální. Vysíláme z nový redakce, z nového studia. Jestli se tady ozvou nějaký zvuky, tak to omluvte, protože se tady pořád staví. Je taky speciální, tahle liga, proto, protože jsme to pořádně omladili. Tohle není David Hovorka, to, to je Pavel šťastný. Říkají ti, jsi někdy na stadionu? Říkají, ale až v Praze jako se to rozmáchlo a já s tím jako hodně nesouhlasím. No. Podle mě ta podoba tam není. Ale... Ne, tak ty se teď ještě voholil. Ale... když, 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 když děláš ty folky, tak tomu, jste tomu, no, novorka, koupá, dělám všechno proti tomu, abyste mi tak neříkali. Super, takže Dneska gadget... Gajim... taky v plánu. S Gadgem jsme se domluvili a to a už, už proti tomu. Jako, nebojují, nemůžeš, to, nic tom. ne, ne, nemůžeš nic říct. Na to. nemůžeš nic říct. takže Pavel, Bárt a Michal Klasnica. Na dálku bych chtěl poděkovat všem, kdo nás podporujete na webu z koho to zajímá, kdo tomu věnuje pozornost, my z toho vážíme. Tenhle týden tam budou docela fajn věci. Bár dělal rozhovor s mojím mírem chytilém. Jaký byl můj Hele, uh, mojima na mě působil extrémně sympaticky, hrozně sympaticky, my jsme to dělali na předvádění nových dresů, české reprezentace, uh -huh. uh, takže uh, samozřejmě všichni jako trošku ve společenské náladě. Uh, Co to znamená? No, tak jako. Já se tam představím možná něco jiného. Jo, můž tak, ne, ne, No, tak něk někteří byli ve společenský náladě, fotbalisti v takový té, jako umírněně společenský, uh, ale tak samozřejmě, tak jsme, tak jsme tam na mojímu trošku uh, deal čekali, protože prostě je, to bylo tam spousta lidí, se kterými uh, se bavil a tak. Uh, měli jsme tam takový vymezený místo v takovém uh, sklepě, což bylo trošku divný, když si pak jako vezmeš fotbalistu a odtáhneš ho jako z akce do sklepa někam uh, vzal a to. <laughs> vzal to a hrozný sympatiák, eh, hrozně a, a c je z něj cítit hrozně to, co on v tom rozhovoru říká, jaký jako je extrémní flagmouž A já, že mu to extrémně věřím. Že, prostě, že on to má prostě všechno na párku. Že jako, eh, hele, hraju... na hřišti takhle nevypadá teda. Nevypadá, no. Ale prostě hraju o titul, eh, nevím, hraju v Evropské lize proti AC Milan, tohle to eh, Přeskočil jsem prostě z Olomouce, najednou úplně jiný tlak, Vůbec Vůbec. způsobí na mě úplně jako spoko, normál, normálně, spoko. normální kluk. Myslím, že s tím s tím přístupem jako klidně, tu ještě, ještě může úplně v pohodě přestoupit, ještě někam vejšno Skvělý. Na to se těším. Pak já budu mluvit zítra s Martinem Feninem, který sem přijde, který nám snad řekne všechno, co má teď na srdci. V e tu budou Bčka týmů. To rozberu s Kvásou a s Fíkem tradičně. To se těším, protože já nestíhám sledovat ani ty Ačka. A, takže to je Liga na ruby. A, v dnešním díle probereme samozřejmě Spartu a Slávy. A, bude mě zajímat provod, bude mě zajímat Meiji a jeho revenge game. A, probereme Liberec Plzeň, probereme Baníček dneska probereme baníček s kvásou a sigmičku, sigmičku taky probereme a v bonusové části, na kterou se docela těším, tak se budeme věnovat číslům, jak jsou důležitý pro hráče. Potom, Bárci udělal docela dobrou statistiku, kolik procent gólů z dálky tvoří jako celková porce těch týmů, to mě zajímá. A budeme řešit, kdo unikne ze skupiny o záchranu a proč. Ale na to, začneme s partou. Pavle, ty jsi byl v Českých Budějovicích. Co ten trávník? To bylo nějaký velký téma. Suchej, dlouhej, blbej? Byl bez vody. Jako trenér Priske byl hodně ostře kritický, ne nevyjadřoval se ani moc hráčům. Téma bylo jenom trávník prostě. Uh, jako nepokropený. Dlouho, jsem, dlouho no, jsem ho neviděl no, takhle, jako Ano na to, na to hodně štroního. skákalo, Pryskalo, bylo že? to pomalý. Hmm. Bylo to pomalý. Skákalo to. Ten trávník byl asi od soboty bez vody, protože Kadrubský na tiskovce říkal, že. V sobotu na předzápasovém tréninku to chtěli pokropit a rozboru se čerpadlo. Ty, to smůla. Českých Budějovicích se snažili, nebo aspoň to tvrději. Samozřejmě se spekuluje, jestli to nebyl záměr něco takového. Nebyl určitě. jako já tomu věřím, že ne, jo, odmítli to a tak. Ale to já znám, čerpadlo se prostě, já když doma něco nejde opravit jako tapem, tak to neopravu, čerpadlo bych neopravil. O velikonocích než nikoho, zvlášť Budějovicích. Mír, mír na jich toto. Promiň, povídej. Ne, u se nenašel nikdo. sobotu večer udělal. No nestalo se, bylo to jako, byla to hodně negativní věc na tom zápase, přišel plný dům, jo, vyprodáno, fakt atmosféra dobrá, ale nedalo se na to dívat. Preskelitoval diváky u televize, Bár to viděl u televize, jak to viděl říct. u televize, no a jo, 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 souhlasím. Jakože že i Stelky pozná, že ten trávník je blbej? Ne, jako z, televize... Ale jo, to podle za, mě jako, na té hře je to vidět. Jako, jako... bylo to vidět na hře, ale nevidíš tam, jako, že, že, je nějak extrémně suchý, ale uh, samozřejmě jako, ne, nebylo to tak, že by tam byly třeba jako nějaký extrémně drny nebo prostě něco to, ale, ale bylo vidět, že to nejezdí prostě tak, jak má, no. no uh, ale tohle, co to bylo pro Spartu, to utkání, kdy na to přesně sedí takový to kliše, že utrpěla výhru, že jo? Přesně tak. A já bych se ani jako nevymlouval na ten trávník. Sparta podle mě ani jako Přáli si, aby měli tu energii po reprepauze, já ji tam nevidím, pohybově to nebylo dobrý, v první půlce relativně měli tu hru pod kontrolou, ale pak z toho vypadli, trápili se, nedokázali to Dynamo vůbec jako přehrát v 74. minutě, hmm. tak fanoušci Dynama tam pokřikovali Dynamo, Dynamo, Sparta byla prostě na kolenou. Jako. Hmm. Hmm. Kdyby měla, měli Budějovice lepší Ofenzivu, což prostě oni neměli žádnou. Ondrášek nebyl skoro vědět, ale se snažil, ale souboje s Krejčím byly super, hmm. ale Krejčí. Hmm. Ale prostě silnější soupeř by Spartu potrestal. Hmm. Uh, další důležitý téma toho mače byl... Uh... Ladislav Krejčí, respektive to, co o něm říkal Brian Priske, že by se no. si představoval, že by v Nároďáku jako měl hrát míň. On o tom začal sám mluvit, měl to fakt hodně na srdci. No, no povídej. No ptal jsem se na tu energii týmu a on jako začal říkat, že někdo jako nabral uh, jako svěží jako no. energii, sílu, jo, že má svěží hlavy. Pak řekl, že chci zejména mluvit o Krejčím a začal, že si představoval, že bude hrát míň minut. Jo, hrál 60 a 90. Je, jo. jo? a že, že, by si přestal víc a že to na něm bylo vidět fyzicky a pak si asi uvědomil, že jako řekl, že, že vypadal unaveně a řekl, ale ne v hlavě, že jako mm -hmm. boják, že v hlavě to má dobře nastavený, že byl svěží. Ale Bliské je, to, je v tom to úžasné. On jako dovede vlastně jo. něčem říct jako tu pravdu, i jako nepříjemnou pro ty hráče, ale vždycky tam dovede jako nějak ten narrativ jako taky jak, obrátit, že vlastně vlávě jako... vítěz jako... toho zápasu je za mě prské, protože jako zhodneme se na tom, že ta hra byla, že to nevypadalo dobře, že Sparta se trápila, ale jak on to dokáže dohrát na té tiskovce, vlastně jako... Nechceš ani kritizovat, jo? Jak on, jak on ti dokáže vštěpit do hlavy, že to vlastně byl dobrý zápas, že na kluky nemůžeš říct nic špatného, Nevím, no, jestli už to, ale ani i fanoušci jako Sparty nemůžou vnímat čas občas o, tak jako špatně. Nedávno o tom psal náš komentář, že to psal komentář náš kolega Štěpán Filipek právě, mm. že, že možná, možná, už by Sparta jako měla, měla nebo měl by Brian Priske být trošku kritický, jakože teď, mm -hmm. teď jak po těch debaklech prostě tak říkali, jo, všechno dobrý, dobrý. Mm -hmm. Je třeba jedna věc, co mi vždycky přijde na těch tiskovkách, já vím, že to je fér, ale že se od něj prostě někdy nedozvíme třeba nějakou, něco úplně konkrétního, mm -hmm. co se týče jako nějakých třeba taktických věcí, ale nebo třeba, že e, nevypichuje ani neschazuje individuálně hráče, což je do jisté míry chválihodný. E, zároveň e, myslím, že spousta trenérů to dělá e, tak, aby, ty, aby těm hráčům nějak jako neublížili zároveň, hmm. ale že když se tě novinář prostě zeptá na otevřenou otázku. Prostě eh, dneska to od toho hráče nebylo úplně eh, dobrý, tak, eh, tak eh, vlastně mi přijde, že ho vždycky jako hrozně eh, obraňuje jako ne, nebylo to dobrý od svého týmu, nebudu vypichovat jednoho hmm. hráče a takhle. Takže někdy mi tam pak jako z toho novinářského hlediska mi tam třeba chybí nějaký jako zajímavý vhledy od něj, no. no, Ale ne... my se můžeme třeba pustit do tuciho tak jako zatím to není ono, ne? Tak byl tam ten jeden zápas Galatasaray, kdy vlastně jako zařídil ten postup do osmi finále, Opa, ale... Jo, to bylo jako, trochu jako důležitý, byl, to je pravda. Bylo to velmi důležitý, ale ale herně to prostě není ono. Hodně se říká, že Tuci je jako menčev třeba, který tady taky za tři roky neudělal díru do světa a byl relativně protěžovaný. A... Nevím, dostává třeba 15-20 minut, ale na úkor třeba mě nepochopitelně Ševčíka. Já si pamatuju jako Michal Ševčík no, proti fík, Kodani. Fík bude, fík bude souhlasit určitě, jo, že ale, to jeho miláček. Ale příprava proti Kodani tak vypadala jako skvělé a, a, a právě jsme se bavili s Fíkem a říkám, ale on nedostane šanci. Jo, Priske, říkal, jo, zasloužil by si, vypadá skvěle na tréninku, ale bude hrál 11 minut záčko proti Karviní. Dával bys ho tam častěji? Třeba Dával bych ho určitě na tu půl hodinu. Já, jako, když nebyl Karabec, tak bych ho tam, tak pro mě by byl další křídlem prostě Ševčík. Hele, ševčík to je spartanský Boluvatife prostě který Odehrál taky. <laughs> Ještě řekni, to je to <laughs> Viktor Boluvatife o <laughs> Který prostě odehrál za slávy skvělou přípravu, vlastně jako v jeho věku si neukážu úplně představit, že by mohl odehrát lepší, ukázal se prostě udělal maximum, co mohl. A hraje za Furdal, Ne, Takže v třetí ligu, takže vlastně ani, ani si třeba nevysoužil, nebo možná to nějak nedopadlo, ale nevyšlo hostování třeba v první lize. Ona i ta druhá by byla v něčem jako lepší, ale a přijde mi to takový jako podobný příběh, jako u toho Ševčíka, který taky mám pocit, že v té v přípravě udělal jako maximum. Jsou to vlastně i v oba takový víc technicky líbiví hráči, ale dostávají přednost prostě spíš takový jako obouchanější uh, frajeři, no. Se mi líbí tenhle narativ, že Ševčík je spartianský obungvaj, to si budu pamatovat. Ale uh, naopak, Meiji, Obstál, ne? Obstál. Mě se, já, já mu hrozně, já mu, to, je můj, to je můj kluk, fakt mu fandit. Co o co něm říkal Zdenko Frtěla, že? Ivan Dragou. Drago. Ivan, Dragou. Drago. <laughs> Což omlouvám, že jsem úplně nevěděl, kdo je, ale... <laughs> nevěděl jsi, <to> Ivan <laughs> ale do Ivan Drago. Ale přiznám se, že roky ho nemám úplně sledovaný, no. Ne, vlázni, fakt. Jo, fajn. fakt jsem až takovýhle extrém. <laughs> A kdo hrál Beatles na bicí? <laughs> uh, to byl ten, ne, na baskytaru. Kdo... <laughs> <laughs> povědej, povědej. <laughs> ale Mejdr obstál, jako... Um, on, je, on je fakt strašně spolehlivý hráč, tyho ty víš, že ho tam dáš a on to zvládne, že neudělá velkou chybu, že ti vybojuje strašně moc balónů a budu ho chválit, zvládl to hlavně v hlavě dobře, i v rozhovoru v televizi po zápase vypadal strašně jako dojatě až, že to pro něj nebylo lehký, i trenér Preske to zmínil, že to je pro něj těžká sezóna. Ta kritika byla neskutečná, co se na něj jako hrnula za mě i celkem poprávu, jo. Já, já, jsem jeho kritik. Jseš? Jsem, jako on je dobrý fotbalista. Kdyby v zimě odešel třeba do Liberce nebo do Hradce, o čem se spekulovalo, tak já se trochu říct, že tam patří mezi lepší hráče. Uh -huh. Ale na Spartu potřebuješ presiáda prostě. Jo. <laughs> <d> <laughs> I třeba v porovnání s Víznerem, tak uh, já vidím Majdra trošku níž. No, ale mně se líbilo jedna věta, co říkal byl jsem v kariéře, měl jsem v kariéře i horší chvíle, než bojovat o místo ve Spartě, což, což, je prostě, je super, že se na to takhle kouká, určitě bych vypíchl, on měl docela důležitou roli u toho vstřelného gólu, jakkoliv to byla chyba brankáře, tak vlastně přesně v tomhle tom je ta majdrová síla, myslím si, že to je jeden z důvodů, proč po něm dřív třeba koukal Trpišovský, protože Trpišovský má rád, když jeho obránci prostě jsou schopni, no, jeho krajní beci jsou schopni vyhrávat hlavu a v tom, jestli jako Mader má nějaké přednosti, tak je to určitě, že je to taky nabušený chlap, umí vyhrát ty hlavičky a přesně bylo přenesení do křídla, on vyhrál tu hlavičku pro Birmančeviče, pak šel teda ještě do tandemu, mohl dostat jako přihrávku, nakonec to dopadlo golem i tak, ale takže vlastně pro něj úplně skvělý návrat, snový návrat. Nemyslím si, že by to byl nějaký návrat, který mu jako zase otevře místo do, boj, do boje o sestavu ve Spartě. Ale asi v létě půjde pryč, a jestli třeba tohle bude jedna z posledních vzpomínek spartanských fanoušků na něj, tak myslím si, že jako super. Ale tohle <laughs> to je hlavně jako... ne, já myslím, že on to tak říkal v tom, on říkal, já jsem udělal ten ten jako na tenhle půl rok nějaký rozhodnutí, no, že jako neodejdu. A myslím, že tak, jak mluvil, tak jako s tím trošku počítá, že prostě, že, že tohle stojí jako jeho finální půl rok ve Spartě. Ale tohle byla jako za mě obrovská spruha a možná i poslední šance, jako ukázat, že, že na to trochu máš. A fakt uh, i ta Sparta za ním jako stála, hmm. bylo to vidět i po zápase, všichni se jako k němu vyjadřovali. Adam Karabec, který to sledoval asi z domu, podle storíčka na Instagramu, tak hned jako mu gratuloval, posílal, posílal potlesk, palce, nevím, co všechno tam bylo. Tak, Srdíčka hlavně. Uh, to jsem tam neviděl podle mě, ale, ale fakt za ním ta Sparta stála nebylo to pro něj lehký období, kdyby se mu včera to nepovedlo když třeba vstoupil do zápasu z Plzní, tak byl špatný, měl tam rychle žlutou kartu. Kdyby něco podobného předvedl i dneska, tak si myslím, že si těžko z toho bude jako zvedat zase na druhou stranu. Takže pro něj vzpruha a důležitý zápas. No? Ale chodinu. souhlasím s Bartem, že na Spartu, že prostě v létě, v létě bude to znamená pravděpodobně odchod. Hmm. On je jeden z hráčů, který kterým podle mě který nevadí vlastně nikomu jako z fanoušků jiných týmů. Jsou takový hráči, si myslím, v lize, kterým jako držíš tak palce, i když to třeba nepřiznáš veřejně. Druhým takovým hráčem je podle mě Lukáš Provod. Hmm. Čím se dostáváme ke slávy? Proti Slovácku výborný, nejen ten gol. Jako. Hmm. Je to teda Provod, tak jak jsme ho znali před tím zraněním? Ještě ne, podle mě. Myslím si, že už jsme tak dlouho neviděli Lukáše Provoda. V té jeho top formě jsme trošku zapomněli, jaká ta top forma byla. On byl v jednu, v jednu dobu fakt nejlepší hráč ligy, dost možná. A vlastně. To zranění bylo hrozný, teď a pak se z něj hrozně blbě dostával. A myslím si, že právě to, jak si říkal, jak mají vlastně provoda všichni rádi, on je to hrozně chytrý kluk, yeah. hrozně milý kluk, na hřišti prostě působí jako taky velmi sympaticky, tak se třeba tolik nemluvilo o tom, jak vím, že to je jako pozraní a tak, ale že i když třeba mu nějakou dobu to zdraví drželo, že to prostě od něj bylo herně špatný, že se prostě třeba nemluvilo o tom, že, že hrál fakt špatně. A, a tak on začínal tu sezonu někde vlevo, ne? Uh, jo, ještě tak to, tuhle tu sezonu už od začátku, když hrál vlevo, tak to, tak to, tak docela začal jako tam nabírat formu, měl nějaký asistence, a třeba minulou sezonu, to prostě, když, když byl zdravý, zrovna hrál, tak uh, bylo vidět, že u něj není jako dobrý sebevědomí, uh, hrozně předržoval míč, dostal míč před vápnem místo toho, aby vystřelil, tak prostě se s ním začal točit na místě, nebyl schopný dát jako finální přihrávku, byla na něm jako vidět hrozná křeč a vlastně nějak zásadně tomu týmu nepomáhal. Takže teď, když konečně vidíme rovoda v nějaký hodně slušné formě, tak najednou nám jako ten kontrast je jako ohromnej, že najednou máme pocit, že už je v té top, ale myslím si, že, se, že, je na ní, že je na dobrý cestě k ní, ale ještě to bude nějakou chvíli trvat, protože takovéhle výkonů, jako třeba odehrál v, proti Slovácku, tak měl v téhle sezóně, řekněme, tak jako 3-4 hmm. a potřebuje to dělat jako každý druhý zápas skoro tohle to za mě. No. Pavle, tvůj, tvůj pohled na provoda? Tak já vím, že už na podzim jsme trošku řešili, že se zvedá třeba proti Ajezdřím mm -hmm. měl velmi Průže, dobrý zápas. Protože se přesunula tu desítku, jakoby, jo. Jako podhrotovou, no. A Teď je to ještě třeba malý vzorek. Za mě, ale by Slávě měla na něm jako tu hru stavět a, a hlavně mu jako dát jednu jednu pozici, kde bude dostávat pravidelně tu šanci a pro, ne, A že je to ta desítka rotovat. teda? Za mě je to ta desítka. Hmm, za mě taky, no. Protože mně přijde jako vždycky mi přišel na křídlo takové jako těžkopádnější, což vzhledem k jeho postavě, tak nevídáme moc křídel, co má nějakých 187 cm. Tak, tak to dává smysl. Na levýho beka nebo wingbeka je podle mě málo jako dynamický. On má teda dobrou, dobrou, dobrou finálku, třeba takovou tu jako pod sebe přihrávku, ale myslím si, že ani jako center, ani. Ani, ani nějakou dynamiku tam taky na to nemá, takže on, má, on se podle mě nejvíc hodí do toho středu pole. Mm. Uh, ale Pavel má pravdu, že by to na něm měla Slávě stavět. Myslím, že to, že to o tom mluvil i Jindřich Trpišovský po, možná to byl zápasáce AC Milan jeden z nich, tak uh, Jindřich Trpišovský často mluví o, o nový slávy, um, o omlazený slávy, on často mluvil v těch evropských pohárech, že hrajou, že spousta kluků to hraje poprvé a že prostě, že teď nabrali ty zkušenosti a, a že tam potřebuje ty hráče, který je nějakým způsobem povedou. A že uh, mluvil vyloženě o Lukáši provodovi, že by to měl být jako ten uh, vůdce té nové slávie. On už mu je taky podle mě 27, uh, už toho má odkopáno hodně, má zkušenosti z ligy mistrů, uh, z Evropské ligy, z reprezentace, uh, do, do, do toho do zahraničí, už se podle svých slov jako nehrne. Uh, takže on může být teď slávy tím, co tam třeba byl poslední roky, třeba Lukáš Masopus mm -hmm. nebo mm -hmm. Stanislav tecel. tyhle z ty hosty jako hráči, kteří nejenže jako dokážou nějak přispět na hřišti, tak ale hlavně mají prostě odslouženo a dokážou ten tým jako vést těma zkušenostmi. Člověkče, vím přesně, co myslíš, jako jaký status to ve Slávě znamená. A jo, vlastně ten provod mi tam uh, směřuje. Uh, no, mezi tyhle hráče patří už uh, pár sezon Tomáš Holeš, zpátky na 6C. No, <laughs> přišlo mi to, to zajímavý, kolega Michal Košturík dělal, dělal právě rozhovor s Jindřichem Trpišovským po, po tom Slovácku, kde právě Jindřich Trpišovský říkal, že že hráči jako za Zafejris a ještě někdo, že se prostě třeba můžou na, těch, na tom středním postu, na tom postu v tom středu zálohy třeba někde zapomenout nebo takhle a že chtěl mít v tomhle zápase prostě šestku a dal tam Holeše. Což se, což se trošku rozporuje s tím, že uh, vlastně před nesejma dvouma a řekl uh, s Tomášem Holešem už na šestku nepočítáme, odehrál hrál tam nejhorší zápasy v sezóně. Jo, to si pamatuju. No. Po čem to bylo? Uh, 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 myslím, že to bylo nějak na zač hned po Jablonci, protože, jo, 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 protože jo. jsme se tak nějak spekulovali, jak tam přišlo těch hodně stoperů, Máš tak pravdě. co bude s Holešem, hmm. nepůjde do zálohy a Jendřich Tepišovský říká ne. To bylo rezolutní. To bylo bylo to rezolutní no, uh, uh, právě a proti AC Milan mi to přišlo jako jako znouzecnost, jako prostě fakt e, nemáme nikoho do zálohy, dáme tam Tomáše. E, teď už teď jako kalkuluju s tím, jak moc zase velká nouze to byla, protože v Oscar se podle všeho vrátí úplně vyplivaný z, z represrazu. ta repre nám do toho hází no. hrozný no, to to velký Krajčí, téma. Bylo to hodně velký téma. <laughs> ale z, za fejry jsme možná taky ještě není ready, maso pustě zraněný, tak tam toho holeše jako zase dali. A trošku, trošku si jako, ale, ale tenhle ten komentář mi jako vyznívá, tak že, že s ním tam jako Trpišovský teď jako na nějakou rotaci třeba počítá, což mi hmm. přijde m zajímavý, protože já osobně právě Tomáše Holeše už, e už tam úplně nevidím. E možná do takovéhle těžce, těžce jako fyzicky náročných zápasů, kde se hodně hlavičkuje, je hodně soubojů a takhle, ale třeba si neukážu představit nějaký zápas víc nahoru dolů, nebo zápas, e kde Slavia dominuje, kde on bude na té šestce, protože mi přijde, že by tu hru jako trošku zbytečně zpomaloval. E tak, zpomaloval. E takže, takže uvidíme, já si furt myslím, že je to převážně stoper. Ty si psal i to, že zmrzlý jde nahoru. Zmrzlý mi přijde, že jde pomaličku, poleučku nahoru. E, vlastně, já jsem asi od něj čekal víc po tom přestupu. Přišlo mi to, že je takový jako typický e, Tirpišovskýho kůň, ale vzhledem k tomu. A, a čekal jsem, že třeba bude dostávat stejně šancí, jako dostal právě El Hadži Malik Diouf, že to bude dostávat Ondřej zmrzlý, ale bylo to naopak. Uh, ale teď myslím, že už právě nějaký to první, první ohromení z toho Diufa už trošku opadlo. No, je, uh, a co on je teda hodně jiný hráč, Ondra zmrzlý, a on vlastně, když jsem o něm mluvil s, s jeho bývalým trenérem vlastně v, v Olomouckém B, Augustinem Chromým, tak tak právě on mi říkal, že co mu na něm někdy vadilo, je, že nema, není prostě dostatečně drzej, mm -hmm. že si prostě že neskouší dostatečně věci e, nějaký e, nebezpečný, třeba riskantní, což na mě tak zatím působil, ale mně se třeba líbilo, jak třeba nastoupili do zápase v Liberci, kde to právě tím, že není tak jako takový risk taker třeba, tak to naopak právě uklidnil tu hru. E, tady hodně dobře mu pomáhal valem v tom, na tom Slovácku, takže docela mohl vyniknout. E, a celkově mám pocit, že tak jako pomaloučku polehoučku už se tam jako dostává, ale za, zatím třeba jsme ho neviděli v tom středu pole taky, co, co se jako spekulovalo e, příliš, takže jako v, v, asi, asi, asi třeba v příštích utkáních bude dostávat na tom beku víc prostoru. Já, já, já jsem rád, já jsem na hodně zvědavý ale kdykoliv bys měl pocit, že mele nějaký blbosti, Bart, klidně mu do toho skočí. Já to... vy ty zápasy koukáte, já se ptat ale na Staňkovou rozehrávku, protože to je hmm. taky jako téma, nebo bylo to téma před tím, než se postavil jako do branky slavistický, jak to zvládá. Uh, tak první věc asi um, na místě, abych se nějak jako omluvil Jindrovi Staňkovi, nebo nevyloženě omluvil, ale říkal se, říkal, možná omluvil jako slávy, že jsem říkal, že ten přestup mi nedává smysl, že to je prostě uh, kravina, že uh, Staněk prostě uh, není lepší než Mandous. Uh, možná... no, ono to proměřilo Skáču jako... Já nevím, jako já jsem s tím byl, podle mě jsme to viděli dost podobně, jako ne vyloženě jako kravina, ale říkali jsme no, si, je zbytečný, to, jo, je to to, co Slávě potřebuje, jako, je to v té zimě ta pozice, kde hmm. potřebuje, a teď si říkám, jo, ty vole, teď to vidím. Jo, já jsem podcenil asi takový ty právě věci, které se nedají nějak jako změřit, což je právě nějaký to sebevědomí a jistota, která z něj vyzažuje, a, a pak třeba jedna věc, co mě zaujala, když jsem mluvil vlastně s Ondřejem Kolářem, a přesně pak na tom navázalo. já jsem mluvil i s, vlastně s legendárním brankářem z Premier League, Bradem Friedlem, budeme s ním mít teď rozhovoru v gólu. Měcej. Tak mi říkal to jedna... věc. Američan, no. no. Vole, tak, tak mi říkal jedna věc, co se jako nedá u golmanů nějak jako, je to největší proměna, když scoutuješ golmana a takhle, je jak reaguje na jak reaguje na chybu. Protože ty golmani jsou těm chybám nejvíc vystavený a jsou nejvíc vidět a zvlášť než době sociálních sítí a takhle, tak jak prostě chytáš po tom, co uděláš chybu. A to mi říkal Ondřej Kolář, že v tom je staněk úplně jako splachovací, že prostě, že, že udělá chybu, vůbec ho to, vůbec ho to nějak jako, nemá to na ně žádný efekt a sám Ondra Kolář říkal, což jsem v minulosti poznal, jak je jako důležitý. Ale k té jeho rozehrávce... také taky umí. Taky... Zapomenout rychle. Zapomenout, no. To ukázal třeba v... Betis, uh, proti Betisu ve Španělsku, kdy tam v 8 minutě chyboval a pak byl skvělý. Jo, jo, jo. Ale to většina to... golmanů musí mít, víš, že mm, jako, jsou takový jo, povahy. ale právě právě třeba možná uh, Aleš Mandus to právě možná úplně jako jo. neměl. No. Macík to musí mít. Ne? Mací... <laughs> Macík, jo. <to>, no. <laughs> to Víckrát stu... do roka. <laughs> Víc <krát laughs> to... k tomu... ale, ale k tomu Staňkovi jako fakt uh, jsem také na té straně, že mi to nedávalo smysl, byl jsem zaskočený, že Slávě do toho jde ještě za takovou cenu ale na té obraně celý jako vidíš ten vliv, ten faktor Staňka, jako hmm. za mě. A já jsem odskočil od, od z té otázky, od té rozehrávce, já si myslím, že překvapilo mě nohama, rozhodně, jakože je na tom líp, než jsem čekal, ale když se člověk na to fakt zaměřuje, tak vidí, že prostě ta hra sláve se trošku, trošku změnila. Víc nakopává, rozhodně víc než Mandous. Uh, nějaký ty přihrávky na krátko samozřejmě třeba trošičku riskantnější tam jsou, ale třeba nevidíme nějaký takový ten dlouhý balon skrz uh, po skrz dvě liny, kterým mu děláš přečíslení. Myslíš teď konkrétně u toho Staňka? Jako, Vyložně to u Staňka. Jeho... Mm, jakože to tam, to tam, nevidím třeba hmm. u ní. A, a fakt, jako když se podíváš i na poměr jako, nákopu od brány, u něj je dobrý, že on má ten dlouhý nákop dobrý, že on to není jako... No, to si pamatuju, že kluci řešili v fískovém, no, že to vlastně... Dobré, no, že no, on, to. Te, teď si jako, zvláště když má vepředu jako uh, chytila, uh, tak jo, ten útočník ti tam udělá spousta práce, ale dát mu to jako přesně na takovou dlouhou uh, vzdálenost tak, aby prostě mu to spadlo přímo na prsa, tak je těžký a on to, on tohle to umí. Takže jako není ta hra jeho nohama něco, co by Slávě nějak jako, co, co, by teď Slávě nějak okrádalo, jak jsem si třeba myslel, že jim to právě úplně zruší ten jejich styl hry, ale trošku se kvůli tomu změnili, jsou kvůli tomu trošičku jiný. He, poslední věc ke Spartě a ke Slávi. Já si pamatuju, že před rokem to, zhruba bych řekl tak touhle dobou se začalo řešit, že Sparta začíná tak trochu jako funět k tomu titulu jakože jsou vlastně vyšťavený, tenkrát se říkalo, že tam je velká mezera mezi tím základem a lávkou a mě v podstatě to začíná trošku do těchto kolejí zapadat. Jo, ne? nabízí se to, no. Jako, tam velký, velkou roli má ten program, co měli před reprepauzou, ještě se z toho podle mě nedostali. Myslím, že až se bude lámat to konec základní části a nadstavba, že tam bude důležitý se podívat na to, jak Sparta vypadá. Teď bude mít ještě, nechci říct lehký los, ale bude mít ještě zápasy, kdy, kdy si tohle může dovolit, jo? takhle nějak postupně nabírat ty síly. Ale nabízí se to, no, Sparta jako nevypadá ani pohybově dobře. E, Myslel jsem si, že se to nestane, že Brian preske fakt točil tu sestavu jako velmi, hmm. velmi hmm. radikálně, až až někdy podle mě dost riskantně a že to nedávalo smysl. Třeba No, jako hmm. fakt jsem myslel, že, že se tohle nestane, že našel takovou nějakou hranu, co ti hráči zvládnou a nezvládnou, ale teď za mě, když bych se měl vybrat, tak třeba ani jako v defenzivě nevypadají dobře, co? Proti Českým Budějovicím předváděl Serencem, hmm. potaž panák. Jako chytal jsem se za hlavu a to mi to může být jedno, jo? Ale v té defenzivě mají velký okýnka a tam vidím jako pro slávy hmm. velký plus. Je čas připojit Michala Kvasnicu, který za víkend stihnul dva mače. Mě zajímá hlavně teďka Olomouc, protože tam to bylo takový veselení zase. Polepený město plagátama, nápisy, transparenty, otevřený dopis fanoušků, takový jako to mrzení, ne a ne, že ho jako usnout. Zdara sílu, pánové, snad i nějaké dámy. Mě dáme mrzí. Hele, kváso, promiň, promiň, já ti do toho rovnou skočím. Ten tvůj, ten tvůj, tradiční pozdrav s těma dámama, teďka to funguje, protože mám tady dva mladý borce, vidíš to? No tak samozřejmě, proto to říkám mladým puškám. Já jsem stihnul tři zápasy, ještě prostě, jo, ale to je detail. Sigmička. Trápení mimo hřiště, trápení na hřišti. Velké špatné. Já, já jsem tušil remízu, s Romanem Kovaříkem v souboji ve Fortuně jsem typnul remízu, on typoval, uh, myslím, že jedničku, takže on byl trošku dál ještě než já. Ale já nejsem úplně překvapený, že, že se to promítlo i takhle na hřiště a že Pardubice, které byly kritizované za to východočeské derby a za ztráty bodů a, čtyři, a, za čtyři porážky v řadě, se takhle zvetili. Protože jednak se jim volomouci vždycky hrajou dobře, vždycky to tam rozběhají. Vím i podle fitness reportu, že je to jeden z mála týmů, který si mu přeběhává pravidelně. Znám Michala Hlavatého, tušil jsem motivaci Tomáše Zlatohlávka a tak dál. A chtě nechtě prostě tady nahané je dusno. Jo, minulý týden otevřený dopis fanoušků, který e, vyzývá management k odstoupení. E, potom transparenty ve městě, e, na exponovaných místech, jednak v centru, jednak na, e, na periferii. Zase prasata zvedení, zdejte se velení. E, znovu polepený stadion, ještě vlastně pár hodin před začátkem toho sobotního zápasu. Pak skandování během zápasu, ale i po něm, to, to jsem dlouho neviděl, ale naposledy na Andrově Stadionu to žilo po zápase, když kluci reprezentanti tam vyhráli nad Moldavském a udělali tam mašinky vítězoslavné, že postupují na euro a po půl roce se tady čekalo na pána Mináře, ale přijde mi, že klub se trošku jako střílí do nohy sám, výs tréninky s Julišem za 750 korun. Hey, to, to, já teď do toho skočím, promiň, to, to mi vysvětli, možná ten kontext je důležitý zmínit, když tak mě opravdu to budu říkat špatně, ale Sigma v týdnu zvala děti na trénink s Lukášem Julišem, který ho máme moc rádi, byl tady v Lize na Rubě, Hanáci do toho, ale ty kluci a i teda respektive rodiče měli zaplatit 750 korun. Je to tak, je to tak, je v tom, je v tom tričko značkové a je, je, tam nějak pití a jídlo a dva tréninky a nějaká beseda, ale mně teda přijde, 750 korun dost, jako ať se na mě nikdo nezlobí a zrovna v této situaci mě to docela přišlo jako vyloženě trolling. Trolling lidí z PR, trolling lidí z marketingu, špatně načasovaný a e, jsem přesvědčený o tom, že Lukáš není nadšený, že se to takhle prezentuje. Ani jeho rodina, Jo, a to jde vidět i podle toho, kdo mi retweetnul příspěvky a podobně, e, to, že on je na té fotce, tak jako je s tím spojený, přitom e, ten by udělal pro lidi jako zadarmo všechno, děti, on už tam, on už tam mimochodem jako byl s něma, e, je to pár dnů, takže mě, mě to přišlo divný, no a to jsou takové střípky, které jenom e, prostě tu náladu tady úplně úplně nezlepšují a potom vidím trápení na hřišti, e, zvláštní rozestavení. Pochopil jsem ještě argument trenéra nějaká, že chtěl zesílit středřiště, ale zvláštně poskládaný Martin pospíšil se Štěpanem Langrem na pravé straně. Julišovi balony chodí na hlavu, chudáka už mi ho bylo líto, nikdo se k němu nepřidal. Jediný Radim Brajte mě přišel, že si odvedl jakýsi takový svůj standard. Na druhou stranu spílal sám sebe za neproměněné dvě šance. A samozřejmě, jak tady říkal Bart, Matuš, Macík, tak to je to už jenom, to už jenom taková, jako když to řeknu ironicky, třešnička na dortu. Je, to jsem se chtěl zeptat na, samozřejmě na Macíka, jednu věc z toho zápasu. Uh, rozveď to prosím tě ještě, protože to není u něj úplně poprvé, co uh, chyboval, i když takhle šíleně to asi možná poprvé je. Pak jsem se chtěl ještě zeptat na ty Saňákovi výroky na tiskovce poté. nějaký ten hnus fialovej a uh, do odháněla zajel docela. Um, Až mi ho bylo Matuše Macíka líto, jako jo. on už to tak schytává a ta, fakt to vypadá blbě, ale mě líbilo se mi, jak se každý za něho postavil, jak spoluhráči, tak protihráči, protože to, i v Bundeslize se to stává. myslím, že Antonín Kinský zmínil i Ter Stegen a tak, ale kdyby toho nebylo tolik, tak to každý jako přejde. Jo. Na druhou stranu, teď jste se bavili kluci o tom, jak je důležité pochybě se zvetit a on pak chytil tři, čtyři jako velmi dobré šance, velmi dobré střely, takže ale a blbě pro něj, že prostě ten vítězný gol Pardubic prostě padl po tomhle a viděl jsem na těch klucích, jak jsou hlavama dole. Prostě v téhle situaci, kdy jim to nejde na hřišti, kdy to uh, nejde managementu mimo hřiště, tak tě to úplně seknulo. Jo? Já, já, ani nechci jako přemýšlet nad tím, co se honilo v hlavě sportovnímu manažerovi Vladislavu Minářovi. Ty jsi něco ironicky tweetoval, dáme. já, já mě to ani nechci jít přes pusu. Že, že já to řeknu, no příště ho nepostaví, no, vole, no. To se jako může stát, na druhou stranu, kde kabina za tím Matušem e, stojí a e, on... Takhle, já si myslím, že Sigma bude na leto hrát golmana. No a k té tiskovce, tak ta byla podivná. Můžu, můžu k vás, jo? Počkej, Bart má nějaký možná jenom, dotaz. Jenom uh, teď mě napadlo, v létě Aleš Mandous do Olomouce, jak to vidíš? No, určitě by byli pro, volomouci si myslím, nevím, jestli by byl pro Aleš Mandous, protože na nějakou lepší smlouvu dřel víceméně celý život a on, on, začal chytat pravidelně až v pozdějším věku. On nechytal ani v Žilině dřív, nechytal nejdřív ani v Signě a až potom, já nevím, abych teď nekecal, nějaký 28, 27 20 začal pořádně chytat a de facto až teď se jako finančně zajišťuje, staví barák na západu Čech, odkud on, posl, odkud on pochází. Takže mě by ho, to nevyzní blbě, ale mě by bylo líto zpátky volomouci, pokud by měl odejít a jakože ta linka se taky nabízí, když si vezmem všechen kontext z brankáři, která má, které má Slávě na hostování, Viskinský, Wagner a další, tak bych mu přál nějaký, ať si zkusí ještě zahraničí. 32 roku, ročník 92, Aleš Mandous, takže pro Golmana jeden z nejlepších věků, jako nejlepší věk. A jako mě třeba napadá, Barte, když už teda takhle jdeme tuhle linku spekulativní, Kuba Markovič je Olomoučák, odcházel v 15 nebo 16 letech ze Sigmy Olomouc ne. trošku divokým stylem do Slávě, těžko to tady nesli, v Signě a on šel loni v létě na tvrdodobaníku. do baníku tu chvíli udělal baník i, nebo uplatnil obci na Jiřího letáčka, de facto vlastně udělal dva brankáře z Pardubic a asi málo kdo tušil, že letáček bude mít až takovou formu a že bude chytat 100% ligových minut. Takže Jakub Markovič sedí na lavičce, nechytá ani molka, protože ten už v tom už baník není a občas jde za Bčko a já, se, já bych se vůbec nedíval, kdyby Sigma jako nějak zkoušela tahat si ho protože mě to dávalo smysl pro všechny strany, na druhou stranu chápu je Luďka Mikloška, sám bývalý Gomán, potřebuje dva kvalitní. A teď asi Díky. k té tiskovce. Díky. Jak, jak jsem dřív jakoby obdivoval Jiřího se nějaká za to, jak, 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 to zvládal ty projevy, tak teď si, teď, jsem, teď, teď si myslím, že to moc nedal, upřímně. Upřímně si myslím, že to moc nedal a že to na něho taky dolehl nějaký tlak. Je jednak eh, slova na tiskovce o Hnusu Fialovým, směrem k tomu, co se tady děje ve městě. OK, může si to dovolit, ale tímhle si u fanoušku moc nepolepšil. A já neříkám, že máš říkat jenom věci, po kterých bych si směl polepšit. Ale ten, ty fanoušci, ti poslední fanoušci jsou ještě to nejcennější, co ten klub má a mě, je docela sympatický, že jim to není jedno. Já vím, že jsem schytal, nebo vysmívali se těm lidem, když jsem dával ta videa, že jich je 30 a 50 a že ten kotlík je slabý. Ano, je to pravda. Ubylo to, prořídlo to za ta poslední léta. Kdyby to byl baník, tak to by byla jiná šťáva. Ale ti, ti lidé pořád nějakým způsobem, mně přijde, že nepřekročili žádnou hranu. Dobrý, polepený plagáty, OK, musí se s tím někdo s prominutím srádu, klízečky a musí to odlepovat, ale e, pr, nějaký jako transparenty o prasatech, není to vulgární, e, nějaký pokřiky e, minář ven a jako mě, mě spíš, ve mně spíš jako evokuje to, že ten klub ještě není mrtvý a že tady je nějaký záchvěv, nějaké poslední Uh, poslední nějaké jako šance tu, to ještě obrodit, to, co tady bývalo dřív, když tady chodilo i na tréninky lidi a podobně. Takže to si myslím, že Jiří se nějak moc, uh, moc uh, jako nep nep nepromyslel, to i Václav Jílek občas ty manoušky uh, uh, pochválil, a byť teda, no, za, za něj se neděli takové věci, jaké se dělou teď a teda musím říct, že upřímně ještě víc uh, jsem kroutil hlavou nad tím, uh, jak se Jana odhánila. Uh, pro kontext, před 14 dny v Mladé Boleslavi před, před reprepauzou dvě žluté karty šel ven, už je to nějaká sedmá, osmá žlutá karta, uh, což je úplně nesmyslná ofenzivního hráče technického, on má problémy s disciplínou, ale tehdy se ho na to Kuba Plaskura v Mladé Boleslavi ptal a Jiří nějak říká, já to beru na sebe, on byl přemotivovaný, protože odháněl uh, pochází z Boleslavi a tak dál a úplně to vzal na sebe. Po 14 dnech Uh, padnou, padnou, uh, padne dotaz na tiskovce na Jiřího Saňáka, uh, co, co, ty absence a co odháněla, jestli to nějak řešili, tak on nejdřív začal, že to řešili interně, to mi bylo jasný, že interně rovná se nějaká pokuta nebo něco takového, no a v zápětí, v zápětí dostal ještě doplňující dotaz právě na odháněla a Protože to, toto nebylo žádný rypnutí, ale odháněl opravdu klíčový hráč pro celou ofenzivu. To i v našem e-sport indexu je prostě nahoře, je 6. v lize a on má větší vliv než třeba Juliš. Jo? A, a trenér, řekl, že mu sáhne na peníze, že na to seré a že když tady on bude a on bude dělat když tady trenér se nějak zůstane a odháněl zůstane a bude dělat takové věci, tak ho nechce a že se budou muset když tak rozloučit a takový, tak já si říkám, co se stalo během těch dvou týdnů. Jako mám proto svou teorii, že po tiskové konferenci v Mladé Boleslavi dostal trenér od pana nejvyššího CRS, ale nemyslím si, že je fajn takhle jako ty názory otáčet a jestli to, nemyslím si, že to ani jako pomohlo směrem ke kabině. Upřímnost je fajn, my jsme za to vždycky rádi. Martin Svědík taky umí skritizovat tvrdě, ale férově, ale tohle jako po těch dvou týdnech takový obrat, to mě přišlo až jako zvláštní. Co jsi s tebou udělal čtyři týdny čtyři... Na, na postu hlavního trenéra? Ale, ale já ti normálně musím říct, tohle z, z, z vlastní zkušenosti tohle vždycky funguje, když někomu šáhneš na peníze. To ty hráče ty vole takhle. Namotivuje, jako namotivuje. To je úplně nejlepší. Všechny tyhle ty pokuty a interní ty, to je úplně to nejlepší. Ještě když je to jako veřejně de Přesně, deklarovaný. Ještě, to. Ty seš úplně debil a ještě ti 20 tisíc nebo kolik, to je bezvadný. Ale mně se líbí, jak k, k, v poslední době, nebo nejen v poslední době, ale jde to k tomu, jak víc a víc řešíme i to, jak ty trenéři nebo prozatímní trenéři vystupují jako na tiskovkách, protože já si myslím, že v Česku je jen zlomek těch koučů, který jako tušej vlastně, jak důležitý se to stává, prostě jaký signál vysíláš ven, ale pak i zpátky do toho týmu, protože jako ty hráči samozřejmě čtou to samý plus minus, co my, jo. Je, to, je, to, důležitá, ne, důležitější a důležitější součást té jako trenérský profese a myslím si, že spousta ještě těch borců, jako třeba hlavně těch jako starších, tak mají pocit, že jako keca jenom k těm novinářům, co tam sedějí u těch lebíčků, ale oni mluví i k těm hráčům. A někdo z toho uvědomuje, někdo ne. K vás to byl takový můj... Ne, ale, ale zrovna třeba u Jiřího Saněka, který na sobě v tomhle ohledu pracuje, učí se, myslím, že si platil i nějaký jako kurzy dřív, když měl vystoupit v televizi, tak si si zaplatil i kurz nějakého... Jako... Na mluvení a jak, jak vypadat, jak se vyjadřovat, co říkat, co neříkat. Dívá se i na zahraniční různý videa, na, na, sleduje dokumenty na FIFA.com a tak vím to. Takže u něj mě to jako překvapuje. Hold a to jako nezlehčuju, tlak, a je to asi rozdíl, být hlavní, nebo asistent. Hele, ale on uh, Jiří se nějak byl třeba, když byl ve studiu tady u nás. Mm -hmm. V e-sport studiu tak byl bezvadný. Jako mm -hmm. To byl jeden z nejlepších hostů a těším se na něj až znova přijde, protože je fakt jako přímo čaraj dobrý. A teď je otázka ještě, jak to tomu odhánělo třeba řekl v kabině, víš? Že jo, jo. vím, že Čech vyprávil třeba, že Mourinho jako přišel do kabiny, řekl: Hele, jdu na tiskovku, řeknu tam tohle a tohle, ale nemyslím to vážně, tady si řekneme pravdu a tak. Což tohle nebude ten případ, jo, jako Usaň. <laughs> ale, ale třeba, Olvodký jak jsme se bavili o <laughs> že fakt jako důležitý, co řekneš v té kabině, pak. Jo před těma novinářema a fanouškama můžeš říct něco jiného. No. vás poslední věc k, k, k a, poslední věc k Sigmě, řekl jsem to, sorry. Uh, Blue Crow Sports Group, uh, uveď mě do toho, do té problematiky a c, jaký máš novinky? No, americká společnost, o které jsme se už tady taky bavili, má kolem, nebo možná přesně 19. dubna předložit oficiální nabídku ke vstupu do Olomouckého klubu. Mluví se o tom, že by to mohlo být kolem 150 milionů korun za akcie a do rozpočtu kolem 50 milionů ročně. To znamená, Bajoko, že by Sigma třeba pracovala s rozpočtem na Ačko kolem 120 milionů. A to už mi přijde hodně slušné, hodně ambiciozní, s tím už by se dalo pracovat. A třeba by se nestávalo, že nový Bartův oblíbenec Karel Spáčil, který přišel z Prostějova do Hradce Králové, by neválel za Hradec Králové, ale třeba by válel za Olomouc a tak dál. Takže jestli to tak bude, tak jsem zvědavý, co na to stávající management, jestli na to kývne nebo nekývne, ale minimálně jestli to opravdu bude taková částka, tak mně přijde to zajímavý, protože i v kontextu Liberce, jestli můžu pokračovat. Zítra v úterý by se měl Ondřej Kaňa stát oficiálně majitelem Slovanu Liberec. 250 milionů už vložil do úschovy a zítra by měl proběhnout převod akcí. Tak já jenom tuším tady, tady ten boj o, tady, o ten druhý sled. Máme top trojku a pak vidím, pak vidím teda baník a pak vidím ten zbytek, Slovácko trošku na ústupu, ale Mladá Boleslav, Liberec, teď by to mohla být Sigma, pokud, pokud, vymění ten management, který i to z mého pohledu dost kazí a pokud tam přijde silný partner, tak jsem zvědavý na, na tyhle nové dravce. Hmm, takže v pondělí nový prohlášení Sigmy, jak to je ve skutečnosti? No tak tohle je skutečnost. Já už jsem se, hele, já už jsem se tady doslechl, že vedu já kampaň prý, e, proti klubu a někdo z mé rodiny je tím zdravým restaurací Oneči. Já se musím jenom smát, já si jenom prostě stojím za názorem, že bez e, pana Ficnera, bez pana Mináře a bez pana Košaře by klubu bylo lépe a e, klidně se budu těšit na další prohlášení. Super, tak pojďme teďka na baníček, protože, ale ty jsi jaksi tady sejčkoval, minulý týden nebo kdy, že nevyhrajou, ty, já jsem věděl, že baníček to dá. Já jsem tušil, nebo čekal... Čau, Ostravo. Ale vůbec, vůbec, se nebudu skrývat za to, ale na mou obranu trošku připokaděnou alibistickou, já jsem nevěděl, že jim bude chybět David borců. <laughs> teplící. ne, Hele, dobře do toho sáhnul Pavel Hapal. Um, změnil rozestavení, změnil nějaké personální věci, i protože Tomáš Vigo byl vykartovaný, takže do toho musel nějak říznout. A trošku mě to jako pobavilo, když jsem se naposledy ptal trenéra na stoperskou trojku, jestli není čas něco změnit, když se doma nevyhrává, tak mi odpovídal, že mu to pořád spůl, ale že on je se čtyřkou úplně spokojený a že si bude dělat, co chce. A když jsme se tady už několikrát bavili o tom, že Matuš Rusnák je opravdu pravý back. Uh, tak se, mě, víceméně mě to těší, že, že to tak opravdu se potvrdilo a uh, Baník, baník od, odehrál dobrý zápas, byl tam dost chyb teda a, uh, ale vítězství naprosto zasloužené efektivita a uh, Daniel Fila uh, mě, mě pak říkal, když jsme se bavili, že Čekal taky, že si trošku pře, pře, převezme formu z 21. Kde mu to proti Islandu lepilo, ale že prostě nemůže dát každý zápas dva góly a hold, že prostě kluci, jako je Everton a, a další, tak je to velká kvalita. Tím nechci vůbec snižovat Teplice, protože oni furt, furt se snažili hrát. Vytvořili se opravdu spoustu hodně dobrých šancí, Jiří letáček si dost zachytal, ale byli tam i kluci z B, byli tam i kluci z Litvy, úplně noví, takže na scéně, takže museli se, museli se s tím trošku popasovat a až, až, až mi líto to v Kore podle mě úplně neodpovídá ale já jsem se bavil hodně gólu a bavili se i Adame fanoušci a to pro tebe bude zajímavá informace, protože za každý maníkovský gól měli o 3 koruny levnější pivo nekecej, to je dobrá motivace to je přes to, hele, tohle jsou přesně detaily, nápady i toho PR úseku, i marketingu a i fanoušků, jako jsou návštěvy do škol těch hráčů, jako je sektor mladých chacherů, chacharů, jako je to, jako je fakt, že Tomáš Rigo prostě jde na začátku před zápasem, když je vykartovaný, tak pozdravit fanoušky a vyfotit se tam do kotle skoro a podobně. To jsou ty střípky, které podle mě pak se pak se probudí v to, že Baník sice půl roku čeká na, na vítězství a hraje proti Teplicím při vší úctě, ale pořád tam máš 90 tisíc fanoušků, což mi přijde slušný. No a k tomu pivu, hele, začínalo na 49 korunách a za každý gol Baníkovský bylo o 3 koruny levnější, to tak znamená, končil na 37, tak kdo z vás to má? Takže, takže vlastně po odvolaném gólu Michala Friedricha je teď jako nových 10 tisíc odpůrců varu. <laughs> <laughs> no, to je, to, to je přesný, no. a to už by bylo nelícký za 34 v téhle době ale on kváso, ty to nevidíš a on má, on má neuvěřitelnou košili, jako Bart, jako fakt tam má flašky piva. Jo, nyní, to je opravdu jako čistá pivní košile. Není to žádný product placement, jsou to samý piva značky Bír a Lager. Je to fakt super. Eh, takže, jako, ale nějaký product placement zrovna pivní by se třeba do ligy narubil. To Uhodil pak musíš jít na nějakou pivu na, ligu na ruby. Pivu, pivu na ruby. Pivo, narubi. On the road, protože to vypadá dobře. Uh, kváso, jestli chceš ještě něco k baňku, tak klidně můžeš, ale já se tě takhle dopředu zeptám na uh, ten projekt Ihatarem, protože ty si měl vždycky jako dobrý informace a nehodnotíš to úplně kladně, což se shodneme. No s Bartem jsme to hodně řešili, když jsme to, když jsme to napsali v lednu a potom v březnu, tak jsme byli zadebili u slavistické obce, co si to jako prostě pro spartianský deník vymýšlíme a podobně, že končí. No tak skončil a je, je to za mě hodně nepovedený projekt a dost, jak to říct, je to pro mě vykřičník směrem k fungování klubu do budoucna z toho důvodu nebo z toho pohledu, že fungování spolupráce agenta Jiřího Millera s trenérem Jindřichem Trpišovským a s Jaroslavem Tvrdíkem lomeno celou sláví mnohdy může být až nezdravá. Jo, já jenom připomenu kontext. Jiří Miller zastupuje trenéra Trpišovského a má velmi, velmi blízko, to není žádný tajemství k Jaroslavu Tvrdíkovi, lítají spolu, Objevují se e, bez, jako po, poblíž u sebe všude možně. No a když jsme začali zjišťovat, kdo stojí za tímhle pří, příchodem zvláštním dohlení nízozemského e, blázinka, tak e, sportovní úsek s tím neměl nic společného a to mě přijde v takovém klubu jako docela mm, opravdu velký vykřičník, protože Jiří Bílek, co mám zprávy, tak s tím neměl nic společného a jestliže s tím nemá nic společného Jiří Bílek, tak si říkám, že to fungování asi není úplně OK, jak si může jako někdo prosadit něco proti někomu, je, že má k někomu blíž nebo něco takového, mně to přijde zvláštní. To bude mrzení. Cože? Cože? že to bude mrzení tohle. Hele, mrzení to bude asi, ale to, já, já neříkám, že to, že, to, že to, tak bude další projekty a další chraň, chraň bůj. David Udělá je můj uh, oblíbenec, myslím si, že by měl na euro a taky patří do stáje Jiřího Millera. Ale tohle se asi nepovedlo, asi od něho dal ruce pryč, na transfermarketu už má jinou agenturu, Myslím, že to nebylo úplně tak levné, jak, jak si někdo myslí. podle Ofiko, nějakých zpráv. Jsem slyšel, že by mohl mít i 20 tisíc eur měsíčně. Ale dobrý budíš, zkusili, ale ty útěky z hotelu a uh, léž o hmotnosti, že má 85 měl 99 a tak dál, tak to to už je úlev. Před třemi dny se objevila fotka na Instagramu a tam rozhodně nevypadal na to, že je v normě jako váhou. Počkej, nedostali, nedostali, to z něj nakonec, jo. <laughs> Ale ležel, ležel, na gauči a vypadal tam velmi otekle, no. Ale já, to byl nějaký přece, to mě, jsem mě pobavil titulek našeho článku na webu, že dřevo je v... dřevo, Dubaji. dřevo Dubaji. Pak A na ta, k... tam byl zádama k foťáku, že jo. <laughs> Pak dřevo na Saverově a... Ne, tam, česká ta, Dubaj, jakoby, hele, narrativ, že, jako, že to Slávia zkusila a nic jí to nestálo, já tohle jako nebral moc od začátku, protože nikdy tě to nic nestojí, stojí tě to nějaký jako minimálně čas, energii, kterou můžeš dát nějakému jako fakt mladému klukovi prostě, který ti nepřijde já nevím, z 90 kg na kemp, tyvo. A co říká Kvása, tak je jako dobrý. No to, to všechno beru, promiň Pavle, hned ti slovo, ale přijde mi zvláštní, že někdo má až takový vliv a nerozhodne on o tom úplně sportovní ředitel a neshodne se na tom sportovní úsek, respektive scouting, analytici a přesto to projde. To mně přijde jako nezdravý e, směrem jako celkovému fungování toho klubu. Přesně tohle chci říct, že jakoby tahle spolupráce, to přes koho to prošlo a neprošlo, je jako největší vykřičník, ale zase na druhou stranu já to neberu jako nějaký, průser, průšvih, něco takového. Za mě, mě měl asi dobrý plat, to se shodnem, ale mohla to být taky docela šlubka, jo? Kdyby, kdyby, mu dali jako půl roku, rok. A, ty vole, a ty si věřil, že tenhle borec... Ale ještě, nevěřil, nevodil, ale, nevodil. Ale, ale, tak když se tam chytneš pár procent, jako... jako asi hm. možná si to vyhodnotil, že si řekl, jako, ale je tady desetiprocentní šance, že že to vyjde a stojí nám to za to, máme, okay. teď, máme teď neomezený peníze víceméně, tak Teď je otázka, jak to třeba vnímal ten tým, jo, jak, jak oni to brali, ale za mě asi on byl jako neviděli, bokem, ne, no jasně, byl no. bokem, a, takže jako ti to nějak nenarušilo, ten chod ne, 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 a tak, ne. zkusil si to, nevyšlo, vypadáš jako blbec, to asi jo, ale úplně bych to neviděl jako průšvih. Kváso, ty jdeš teďka, ty jedeš do Opavy na pohár, že jo, na Spartičku. Ve středu semifinále Molkapu Opava Sparta. Opava, pro Opavu velký den, když už jsem to s nimi řešil v zimě, i s trenérem Broškem, i se sportovním ředitelem, natiskovce s Jaroslavem Kolínkem, tak pro ně to je fakt velká věc. Oni bez... Tak vem si, že baník vrstě v Molkapu už není jak dlouho a najednou máš semifinále Opava vyprodaný stadion, který napálili stupenky, já nevím, za pěti kilo, ale tak do, do, dovedu, můžou si to dovolit. A já se těším právě na to, Pavle, jak jste tady zmínil, snad uvidím Michala Ševčíka, který se mě líbil v Hradci za 21 v dresu Sparty. Snad uvidím starou dobrou opaskou atmosféru, tam je vždycky výborná, takže na to se těším. A zítra se budu koukat, minimálně se podívám na výsledek semifinále slovenského poháru Ružom Berok, jeden na půdu třetiligových Lipan, trenér Ondřej Smetana, Velká věc pro něj, mluvil o tom rozhovoru v Lize na Ruby, takže oni jsou vlastně taky krůček. Nechci podceňovat soupeře, rest to na dvojzápas, ale jsou krůček od finále a tím, že už Slovan Bratislava vypadl, tak je velký úspěch docela blízko a budou v Opavě zase sundávat ceny za pivo za góly Opavských do sítě Sparty. Jele, vzhledem k tomu, že ten nápad udělal tak hodně s přáteleným klub, jakým je Baník, tak si myslím, že se úplně inspirovat nebudou. Ale zapomněl jsem pochválit, kluci moc tam děláme nové jméno rozhodčího na scéně prvoligové Adam Trska, 35 let, na baníku to odpískal úplně v pohodě a přitom jsem se díval, že ještě před rokem se myhnul i v krajském přeboru v první A třídě v divizi, takže tímhle ho zdravím, chválím a zdravím i kluky z Havířova ze sektoru B2, kteří za mnou před zápasem přišli, že vás mám taky kluci pozdravit, že jsou velcí fanoušci Ligy na rubě. Bomba, to je takhle, je To člověku z lepší pondělí. A to s ním mluvil ve frontě na pivo? <laughs> <laughs> Já jsem čekal na nějakou zkusku před zápasem, pozoroval jsem, jak tepe ta fanzona, jak lidi ještě za těch 49, teda kupují to pivo, kluci 3-4 za mnou přišli, sympatiáci. Super. Kváso, díky moc, uh, uvidíme se, uslyšíme se, měj se, fajn, zdravíme. Čau. Ciao, kluci, díky, ahoj. Čau, kváso, ciao. Svištíme dál. Další velký zápas byl plzeň Liberec. Uh, Liberec sice jako nebodoval proti S, ale vy jste mu dávali kredit, mm -hmm. všichni jsem si šim, tak teď mu to vyšlo. Co jste ten zápas, co jste na něj říkal? Vyšlo mu to a. Koza si pochvaloval bilanci proti Koupkovi, že mu se mu daří. Jo, já jsem si šel, to bylo docela víc takové. Jo, tak oni jim, dali, dali, se, no. oni jim dali doma, že na, na podzim jim doma dali 3-0 Plzni taky právě. Aha. O zápas, kdy se zranil Duro 7, uh, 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 takže nějakým způsobem se jako jim na něj daří. No, na liberaci. Ale liberec proti těm silnějším soupeřům v uvozovkách jako velmi nepříjemný. Co jsem viděl, tak zpočátku jako... Plzeň byl, byla dominantnější, jo? oni to umí, jako, že si počká. Tři góly dát, Plzni je docela dobrý výsledek. Ale no. já jsem to tady říkal, myslím, že hned v první lize na ruby jarní, když jsme tady byli po prvním, po prvním víkendu. Říkáš, že to byl nejlepší Liberec, co se vidělo? Jo, uh, udělali nám. Mě... Šel pomalu nahoru. No, ale oni prostě uh, taky jsou srážený zraním, ale i když mám, já mám pocit, že teď on to, může se na to vymlouvat skoro každý tým lize tuhle sezónu. Ale uh, Liberec, jak to ještě jako nějak prakticky vůbec neosvěžil v zimě, tak někteří ty hráči fakt hrajou šíleně moc, nemají do středu pole tam nikoho moc, ale zároveň mi přijde, že fakt proti té Olomouci to byl tak dobrý výkon tehdy, i když víme, jako, jak je na tom Olomouc teď, tak, tak jsem byl přesvědčený, že oni třeba mají na to teď šlapat na to, aby, aby se dostali třeba na to šestý místo. A Vlastně přesvědčili mě o tom i těma výkonama, měli těžký loss, ale přesvědčili mě o tom výkonama na letný, mm -hmm. i výkonem na slávy, jako někdo jsem jsme dostali 3-0 na slávy, ale sorry, prostě 70 minut byly skvělý tam. Tam, jak jsme se bavili o tom, jak je důležitý pro Golmany, aby se třásly ty chyby hned a začaly chytat, tak Kulenovič si, jak se říká, vylámal zuby na staňkovi a teď se mu to povedlo. To je hrozně zajímavý hráč pro mě, protože je vysoký. Taky. Já na tyhle <laughs> borce prostě dám. Ale <laughs> Liberce je to ohromný téma, jako útočník, Aha. protože se vlastně každý rok. Vždycky opírá o nějakého gólového útočníka. Uh, a letos to tak není. Uh, dřív to byl prostě třeba Musa, uh, byl to Olatunji, uh, spousta, spousta, <laughs> spousta, spousta dalších, teď si možná nevybavím, ale uh, to be, v Liberce vždycky byly ty útočníci, na který koukali prostě SK a prostě Pozen a tak. Uh, ale letos to prostě tomu měl to být asi Kulenovič, který přišel za jiného na Rondiče. A asi mu to, asi, takhle, já jsem ho viděl spousta krát a mně se právě vždycky hrozně líbil, protože on toho odmaká fakt hrozně moc. To je třeba, když jsem ho srovnával v Olomouci s tím Julišem, tak prostě Kulenovič nedal gol, ale odmakal toho neuvěřitelně moc pro tým, co všechno sklepla, takhle, zajímavý hráč ale ještě nevypiloval tu koncovku, ale myslím, že je to hráč, já se si nejsem přesně jistý, kolik mu je, ale uh, myslím, že furt klaso, bude mladší. Klaso, klaso. <laughs> Myslím, že to furt bude mladší uh, ročník a že to je hráč, kterou svojí typologii je určitě zajímavý pro lepší týmy. Uh, a možná teď trošku jako právě lituju, že nějaký ty goly dal, protože je to právě takový ten hráč, co přesvědčuje herně, chybí mu jenom goly, tak se dá třeba koupit trošku pod cenou. Mm -hmm. Teď kdyby se ještě dostřílil trošku do konce sezóny, tak, tak uh, už to může být další uh, drahý artikl útočný z Liberce. Mm -hmm. A myslím si, že ale Liberec to má problém i třeba s v tomhle ohledu. Co si pamatuju, jak hráli proti Spartě, tak se dostával do těch šancí a herně se mi hrozně líbí. Vlastně i Sparta, nebo spekulovalo se, že ho má nějak na radaru. nebo má? Jako, nevím o tom. Myslím si, že v téhle době už ne. Mm -mm. Tam tam se o tom mluvilo třeba v létě, pak přišel Olatunji, ale v tenhle moment to není hráč okay. pro Spartu zatím. Mm. Ale ale jo, on se do těch šancí dostává, měl tam i situace teď proti Plzni. Jako chybí ta koncovka. No. Tam mě zajímá ještě, jak se to v Liberci vyvine s Lubošem Kozlem, protože e, Ondřej Kány asi přivede Jana Nezmara, pravděpodobně e, nevíme, jestli bude Jan Nezmar chtít Kozla. No, e, nevíme, tak jako e, co, já jsem, co já jsem, slyšel, nebo co, mi, co, co mi, bylo jako řečený e, z Liberce, tak e, přestože jako Luboš Kozel hraje Prostě s týmem teď podle mě m, asi nad možnosti. Jo, A já bych mu chtěl dát kredit. Já bych mu chtěl hm. určitě dát kredit. Uh, asi jako v něčem Trenér, který asi nedosáhl nějakého svého potenciálu, který, který v něm byl třeba před nějakýma osmi lety, si pamatuju, že to byl nějaký vlastně to, si byl to byl cíl dobře, pro slávy, jo. vlastně trenérskej. Um, ale myslím si, že furt, furt jako tam odvádí dobrou práci. Zároveň prostě končí mu smlouva. Uh, jsou tady prostě. Kluci tady minule mluvili o tom dominu, co se může trenérským stát. Mm, mm, mm. Uh, jasně o uh, kováče bude šílený zájem. Pro liberec to je super jméno v tom, jak prostě uh, může pracovat s mladýma hráčema, má tam minulost. Uh, další nějaký, vlastně, jaký, jaký, byly další možnosti z ligy pro Liberec, kluci to tady myslím minule zmiňovali. Tak tady se ty jména, že motali jako všechny. Šíleně já, motal. Uh, každou, každou, no, říkal vodopád. Teda. <laughs> vodopád. <laughs> No, uh, ale tam jde, tam jde, o to, že vlastně říká se, že Luboš Kozel někdy jako vlastně si třeba nesedne uh, se, se spolu s, s nějakýma hráčema, uh, je třeba hodně náročný v tréninku, uh, dokáže, dokáže, někoho jako pořádně seřovat, uh, zároveň co jsem tak slyšel, tak jako by ta, tu kabinu nemá úplně nakloněnou, Uh, ale zároveň to není tak, jako, že by třeba nějak jako, dělali dusno, rebelovali proti trenérovi, to to jako vůbec. Uh, spíš prostě tak jako makaj hlavu dole, prostě nemají třeba s kozami jako lepší vztah, ale na hřišti to podle mě není teda zatím vůbec vidět. Takže uh, podle mě nějaká malinká šance, že by tam zůstal, tady je. Hmm. Protože Liberec rozhodně půjde v létě do velký obměny kádru, mm -hmm. kde prostě spousta těch hráčů může zmizet, přijít nový. Oni sami ty hráči teď jako úplně nevědějí, co s ním bude v létě, což taky jako není úplně vždycky super na hlavu. A vlastně nějaká šance tady je podle mě třeba, kdyby nějakou, nějakou náhodou udělali jako třeba před kolo... Evropského poháru, což to může stát. Takže to, to by podle mě vypadlo hodně zvláštně, mm. kdyby, kdyby odešel. Tady to jméno jsme zmínili, Radoslav Kováč, bylo to jméno, nebo je to jméno, který rezonovalo a rezonuje. V e jsme měli spor o něj, jestli je to bublina, nebo ta jako rána veliká. Je tvůj názor na Kováče, Pavle? Já už na podzim jsem vlastně, když pár nezbírali body, tak říkám, jakože musí být pod tlakem daleko víc než je v těch pardubicích, protože ty potřebuješ i s tím týmem, on má mladý tým, zlepšuje je jednoznačně, je to jako vidět na Hranáčovi a dalších, ale ty potřebuješ se udržet v lize. Kdyby jsi sestoupil třeba, tak je to jako velký průšvih. Teď náře ty výsledky mají. Něco se tam jako Nějak nahoru to jde. On musí najít nějakou jako hranici mm. mezi pragmatičností a tím, že chceš hrát hezký fotbal, ofenzivní. Já si myslím, že ten posun u něj je vědět a bude vidět i třeba v tom lepším klubu, když to mm. můžu takhle nazvat. Mm. Že prostě, když bude kariérně vejš, tak bude i růst a a bude dokazovat daleko víc ty svoje dovednosti, který má, jako za mě on je takový ten prototyp moderního trenéra, který baví na tiskovkách, je otevřený, je emotivní a dá se na ten fotbal dívat. Mm -hmm. A mluví zajímavé, studuje prostě názory trenérský v zahraničí, prostě jezdí je na ty jako stáže, prostě je tomu stáže, otevřený. Fakt. Já mu fandím, já mu fandím jenom hoši takových jako borců těch z těch, těch příštích, jako Ale... rán, jako jsem hrozně tak, zažil, Tak v ještě víc, novinářský, jako ty vole, to bude příští, to bude příští. a tak už je, už je zase jako u těch Pardubic docela dlouho, že jo? Nebo jo, není to úplně člověk, který tady je půl roku. No, jistě. To je pravda. Jo, už, už něco za ním jako trochu vidět je, ty výsledky jako se postupně zlepšují, ale, ale potřebuje ještě víc. Jako. Já jenom dvě věci k tomu, já myslím, že právě v Pardubicích to vzali jako z, trošku třeba z jiného konce, že je, je, je nebezpečný, když bojuješ vlastně o záchranu pokoušet se hrát takovýhle jako nějaký fotbal. Což ale ne úplně ještě v té sezóně se někdy vedlo. Někdy to, byl, někdy to nebyl tak hezký fotbal, jak se říká, prostě byl to někdy jako fakt hrůza. Ale třeba, abych dal se nějaký kredit, protože to je třeba taky kouš, který fantasticky koučuje mladý, tak je Zdenko Frtěla mm -hmm. v teplicích, který převzal teplice před nějakým rokem. A vlastně dlouho platili teplice za takovýho jako defenzivního uh, beton. No, prostě no. to. A on to, on to nedávno říkal na Tiskovce, protože jim se třeba teď ohromně zvedla výstavba hry, uh, vytvářej si víc šancí, držej víc balón, o víc než dřív. A on to právě přesně říkal: mám mladý kluky, musíme začít jednoduchostí a z té jednoduchosti jo. přijde sebevědomí a pak musíme, nevím, uh, musíme smysl. prostě jít, jít jako třeba nějakou tou atraktivnější hrou. Ale prostě musíš začít jednoduchostí, udělat výsledky, udržet se, dostat se do bezpečných vod, pak můžeš budovat. Což v těch pár dobicích tam furt vidím, že, že je hrozně pro ně nebezpečný, to, jak, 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 právě nemůžou mít ten klid na to budování. Jo, je důležité jako odhadnout to, na co ten tým, na, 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 který fotbal má, jo? což si myslím, že ten Zdenko Frtěla jako skvěle zvládl hmm. na podzim, jako to několik, na to se nedalo třeba občas dívat, fakt byly jako defenzivně hodně zatažení, ale teď se vrátili třeba do útoku někteří hráči a ví, co si můž, ví že si může dovolit víc. Jako, no. jo, u těch teplic taky vnímám tu trajektorii, že se uh, otočila výrazně Ale nahoru. to je právě sympatický, že hmm. ten Frtěla jako říkal, my nemůžeme hrát nic jiného. Takže, takže tam body přicházely postupně a, a sice si nehrál hezký fotbal a teď si můžeš dovolit daleko víc. Tak máš opačný hmm? případ v Budějcích třeba, no. Super, já si myslím, že nahrál čas na bonusovou část, kde probereme ještě Bohemku s Jabloncem, protože ty jsi tam byla a přinesl si klokanům štěstí. Yes oni vyhráli poprvý vod. Velikonoční beránek. <laughs> ty strašný. Ne, ale to bylo první vítězství od 11. listopadu. Listopad. Uh, podíváme se na ty góly z dálky, protože to mě hrozně zajímá. Ty čísla mi přijdou jako zajímavý a chci nějaký kontext k tomu. Obecně čísla hráčů, jak moc to je důležitý a kdo unikne ze skupiny o záchranu a proč. Nikdo. Uh, díky moc, jestli jste nás doposlouchali až sem. Uh, vážíme si toho. Spousta fotbalového obsahu, který mi přijde dobrý, najdete na Liga na uh, Loučíme se a zároveň pokračujeme dál.